Ahoj, zdraví tě Mike a já tě vítám po dlouhé době u dalšího Let's Play. Tentokrát si spolu zahrajeme free-to-play střílečku s názvem Black Squad. Tentokrát to nejsem sám, ale je to se mnou člověk, který ho určitě znáte, už několikrát byl v mých videích a je to můj brácha Jakub. Ahoj. Tak jo, dáme se do toho. Mimochodem tuhle střílečku si můžete stáhnout volně v obchodě Steam. Do popisku vám dám odkaz, kde si to můžete stáhnout. A my s bráchou, co si dáme? Vytvoříme? Dáme si jakoby jeden proti jednomu? Nebo jo, dáme proti ním? Pošli mi invite. Tak počkej, já vytvořím. Co mám vytvořit ale? Survival? Jeden na jedno. Tak dám survival. Dám survival. Změním mapu. To je. A dám nějakou mapu. Ale jakou? A je tam jedna versus jedna? Počkej, to nastavím. Dám třeba tohle. Jo, jedna versus jedna. Dám no. Dáme na 7 kol. A dáme na jedno kolo by mělo 3,5 minuty. Vyšlo, ne? No, jo. Výměna stran, zapnu výměnu stran. Auto team balance zapnout. Já si ti tady najdu. Jsi v hlavní nabídce? Já už vidím, už tě vidím. No, ty servery, no. Ne, poslal. Jo, poslal. Vampir? Ne. Ne, to jsem já. Co? Já jsem ti poslal pozvánku. Tak to těžko, zkus to znova. Tam byl vampir, já jsem myslel. Já nejsem upír. Vampir. No teď jo. To nejseš ty. Sen invite. Tady, teď, Mike, let's play. A tam bylo vampir, že mě poslal, já jsem... To stiskne, já jsem myslel, že to seš ty. A jo, takže dáme si do toho? Jo. Tak jo. Let's go! Přátelé! První dáme jednoho na jednoho, jako jeden proti jednomu. A pak dáme... Pak bych dal... Team Deathmatch. Proti ostatním hráčům. A dal bych, aby ty jsi byl na jejich straně a abych byl sám na jejich straně. Tak jo, dáme se do toho. Dva, jedna, teď. Kde seš? Neřeknu. A tě najdu. To si jen myslíš. Ono to bude o to těžší, protože jsme tady jenom dva. O, tady někde bude. O, už tě vidím, cože? Tak jsem tě dostal. Jeden nula pro tebe. Za nula. Já ani nevím, do kolika ti to je, ty myslím do 10. Do 7. Do 7. Tam to máš jo, vlastně, jo, na sedm vítězných. Já si tady na tebe počíhám. Už tě vidím. Já taky. Cože? Pojď sem. Cože on vyhrává, to si dělá srandu. Zatím jo. Přitom jakoby ty si to vemeš, tak jsem střílel do tebe víc z těch střel. Ty si by myslím nesejmul. Zapneme laser. Nebo sejmul, ale... Měl jsem víc životů. Teď se na tebe počíhám, kamaráde. Já
Možná si pamatuju tenkrát, jestli jste viděli můj let's play, který jsem natáčel taky s bráchou, byla to hra... No, tady bych se tak vzpomněl. Barface? Barface. To byla celkem taky sranda. Ono je divný, že tady to je jakoby malá mapa. My se nemůžeme najít. Nebo jakoby abych věděl, kde bys byl. To já teď to říkám. Abych věděl, kde bych byl. 3-0, jo. No, musíš se snažit. Jo. Neboj se. Tentokrát se budu snažit. Tentokrát se budu snažit víc. Určitě někde budeš tady. Já jsem tě slyšel. Tam. Já tě vidím. Cože to není fér. Tohle není fér. Jako, když si to vemeš. Já to určitě, já to dám potom, až to budu stříhat, to video. Tak to dám ve svobodném záběru. A tam jde vidět jasně, že ti střílím do hlavy a střílím do tebe fakt jakoby dost. Máš lepší zbraň, no. Asi na tebe vemu snajpera. Ty nemáš ani jeden, ty jsi mě jednou nezabil. A to já tady ty střílečky nehraju. Haha. O něco, no, o něco jsi vyhrál. Já jsem si myslel, že tam budeš, protože já jsem si myslel, že tam budeš, protože jsem procházel. A já jsem mu snajpera. To ti je na pet. To asi je těžko. Jo, snajper, než mě zamíříš. Tak. No, já jsem dobrý skiller. Tak já střílím po tobě. Jo, tože? ani bych neřekl. To nebylo sniperem. No, to bylo sniperem. Nebylo. To bylo sniperem. Nebylo. Výměna stran, já si myslím, že... To ještě dopadne nerozhodně. Ale nerozhodně to dopadnout nemůže. Protože já vyhraju. Tak jo? Nevím. Ty vyhraješ? Já bych řekl, že jo, asi. Nebudu prostej. Musíš být rychlej. Jestli dám ještě jeden, tak si pak zase hodím tu zbraň na zpátky, aby to nebylo... Jsi taky sniper? Nechci, nepotřebuji. Kde seš? Něco jsem slyšel. To jsem já, uchu. Za tebou. Cože, to si děláš srandu. Jo. Je tam! To je moje chyba, no. Jako ještě můžeš vyhrát. No ještě můžu, no. Což asi jo. Dá, když si nechám snajpera, tak... Sakra. Já jsem si domyslel, že tam budeš, perfantík. Cože? Ještě jeden, jo. Ještě jeden.
Nějak se ti nedaří. No nějak ne no. Dneska ne, dneska nejsem ve svý kůži. Jo. Dobrý. O něco, o kolik procent? 20, Jaký ne. procent? Jako života, nebo Já nevím, jak máš tam 100, tak... já nevím, to uvidíme potom. Co podíváš na to? Já ten kill poznám, protože jsem byl schovaný za paletama. Oni se ty strany jakoby neprohozují zase zpátky, viď? Ne, protože to je půlka a půlka. No, to bys neřekl. No, potřeba. Za tebou. A je tam, je tam, je tam. Jo! Sakra. První výhru má brácha, no. Poslední výhra. Tak jo, tohle by si měli za sebou. No. A teď si dáme. Já ti řeknu číslo serveru. Jo. A dáme si... ať je to trošku živější. Tak si dáme... Tady jsou jakoby plný ty. Tady je málo. Chtělo by to... Kolik? Kolikátka? Dáme Team Deathmatch. No. Takže 45. Hledej. No. 15-20, máš to ne? 16-20, 17, no. No, no, se dělej, tak se dělej při to. Dobrý, jdeme proti sobě. Takže jo, tentokrát jo? až Jo, teď asi. začíná válka pořádná. To bylo taky, tam to bylo taky pomalý, takový Zahřívací ponurý. kolo. To bylo zahřívací kolo. A tentokrát nás to vyhodilo. Co? Mě to vyhodilo, tebe ne? Ale ty tam seš. Nejsem. To Ne? by to vyhodilo? Jo, tak jdeme na jiný. A jo, až teď. Oni Tak, nás tam nechtěli kolika? asi. Asi jo. Dáme 35, ale musíš rychle. Assassination. Já už. Což tam? Jo, veš. Jo. Už jdeme hrát. Ještě jeden hráč. Dobrý. Snad nás nikdo nevyhodí, no. Prší. Takže já jsem proti tobě, jo? Tak jo. Jo. Jdeme do toho. Teď to bude pořádný barface. To jo. Jsme nějaká strana, že modrá, Black. že jo? Quad. Ne barface. Black squad. A jsou všude lasery. Oh, nikdo mě zabil. Necis. Necis. Musí dávat pozor. No. To bude poněkud těžší tohle. To... To ten je tam celkem dává. Ještě naživu? Ne. Ty? Ne.
a nemi escape it. 6-2. Dám laser s tlumičem, ať někdo neslyší. Dali jsme blbý kolo. To je jedno. Dali jsme to, co se nerespawnuje hned. Predator 23, nebo kde to bylo. Jdeme ne. Jdeme ne. Tak se musíš otáčet jak... Brambora. Oh, mě zabil, super. Oh, tam někdo byl. CX. Ježiši, tam jich je moc, ale. Jich moc? Vyhráli jsme, ne, my jsme zelený, aha. Nebo spíš. Takže my ještě jeden teda. My prohráváme, no, po tři. No a my vyhráváme. Ještě jo, jeden. Jo, vlastně, jo, my jsme proti sobě. Ještě jeden, my dokážeme dát jenom jeden. Cože? Dal jsem ho nebo ne? Tak někdo střílí, ty vole, a tady. Jo, mám ho. Paráda. Jo? Jo, jedno se dostal. Ale druhý mě zabil. Oh, málem jsem mi uměl o kousek. Nějaký darbal. Nějaká zero vlastně, ne. Nějaká holka, nevím. No to je, málem jsem uměl. Kousíček, ty jo. No, dej ho. Jo, dobrý. Máme v týmu dobrýho týpka. Oh. Nakonec ještě vyhrajete, ne? To možná. Si až. Srandu. On je dobrý, on je hrozně dobrý a hrozně rychlý. On je dobrý jak... On je dost dobrý. On je víc než dobrý. Pokud on se ještě nikdy nezemřel. On furt, když mě zabijou. No, on vždycky končí jenom on. 4, no, oh. Ale to bychom mohli dát. On je dobrý. To jde vidět, kdo to hraje 20 let, a kde vidět, kdo to hraje, že jo, měsíc. Nebo hokej. No jasně, no. Jako nemyslím jako přesně 20 let, že jo. Ale prostě dlouho. Jedno jsem zabil, druhý mě zabahl. To se tam je nahoře, já přijdu k ním. Já když jsem sám, tak to dostávám. Ale tamhle má. No, tady, no to byla asistence spíš. O, oh, tady byl zleva, o, oh, ne. Já snad nikoho nedám. Ježiši, což si děláš srandu, ne? Už jsem zase mrtvej. Já vím. Bude vidět, že to neumíme. Ale on zase zůstává naživu. Sejměte ho už, pojď. Ho nedaj. Dělej, on je fakt dobrý. Holka, dělej. On je fakt dobrý. To je nějaký cheater hochu. Nebo on je fakt dobrý, ale. Pojď. Ne. Jsi zemřel? Ještě dva. Ty jo, dělejte, dejte ho. Máš skoro 30, mám skoro 30, 180, ale co se si myslí? Dělej!
Máte snipera, ten a on. A on je fakt dobrý, ale. Dělej, sejmi mu. Ne, a ještě jeden. Adibet, myslím, no. On je fakt jako dobrý, jako bez něho bychom tady asi nebyli. Spíš té holka, to je... Nějakou pozlacenou zbraní a to je dobrá, ale. Dělej, to je blbec, vole. Výhra. To je holka, vole, to není cool. Ještě dva, je to tam? Ne. Ten Super C, co mne? Super C. Ne, Super CX, nějak tak, nevím. Jo, CX. Nezabili jednoho. A to musím do toho dostat, že jo? Dal jsem! Rifat HD. Sakra, už jsem dal jsem ho, Rifat HD. Pěkně. No, ale tak super, super, super jeden CX McTway. Nedáš. Co? Toho Super CX nedáš. Sej se? A má level 0, hoci. No, no vidíš. A má level 0, a jaký dobrý. No, jsem už, nebo se moc si daří. On zemřel. To je poprvý. Kolik? No, tak to mám prohraný. Ty jsi říct, že naživu, jo? Jo. Bych musel zabít 7. Tak teď vyhrajem možná. No, to vyhrajete, no. Ty bys tam hodil granát? No, tak si nemá. Vyhráli? Jo, vyhráli. Vyhráli jste, jo. Hm. Aspoň něco, no. Dáme ještě jedno poslední nějaký kolo, ale aby jsme tam byli od začátku. A dáme tam kolo, aby jich tam bylo nejméně. Nevím, dáme třeba na 6 jenom, jakoby 3 na 3. No. Nebo to by tak na 4, nebo každej, nebo. Dáme jiný kolo. No. Sniper Survival. 61. No, 8 z 10, no. 34, jo. No. Už, no. Už jdem, no. Ale nějak, tak to neznám. Sandfox. Sandfox. To neznám. To je dobrý, to je jenom do... takhle, naproti vlastně. Sniper Survival. Takže jeden bude mít snipera a to je větší sranda u toho. Ajaj, já mám nůž, cože? Bůj má snajpera. Snajpera, má nůž. Celkem dobrá mise. Dva mají snajpři. A už je mrtvej. Celkem dobrá mapa. Jo, co? Já mám nůž, tak to nedokážu. Tam je někdo. Ale... Tak se nehraju. Tak ten mě dostal nožem. Jo, teď jsem to viděl. Teď jsem to viděl. To je par. Parchant. Ale já to potom zpomalím. Já to dám v záznamu. Ty jsi mě viděl? Jo, jak tě zabil nožem. To je zabila té holka. O, nevím, kdo to byl. Byla holka. Oni mají, vole, dva, tři lidi. Mají to a já mám nůž, to jsou takový. No ale z našeho týmu mají i snipera, takže to je jakoby celkem v klidu, že jo? Buďte rád, že náš tým nemá třeba jenom nože, tak tam nejdu. Tady někdo byl. Já se bych toho asi našel, ale mu snajka. To by mohlo ty vole, někdo mě sejmul. Ty to něco. Ježíš, já jsem si šel pro snajpera. Proč mě robíš? Dobrý. Dobrý. Ty vole. Ten mr... Jaký myslíš? Kobek TB. Jo. TB. Mr. Kobek TB.
To je dobrý. Ten dál, vole, tebe a další, vole, to je dobrý. A další lidi. Takže 2-0. Do kolika to je kol? Do 6? Do 6? Jo, do 6. Tam to máš nahoře. Jo. Uprostřed. Já vím. Radši skrčím, než to dostanem do hlavy. Ale ježiši. Máš už nebo snajpera? Muž. No tak jak to můžeš vědět, ale já si tam jel. Tak má se. Jo. To jo, my. Já jsem myslel, že se ptáš mě. Dělej si mě. Kousek. Ne. Cože? Podá. D-shot, jo. Jo. Pěkně. Jak se jmenuje? Merkobek, tebe, tebe. To je D-shot. Mi to připadalo jak D-shot, to bylo ze sebe vraženého dílu. Oooo, tak teď ho sejmuli, ne. Jsou hrozně rychlý. Ještě Hitman 1999. Já vím, pojď. To ten má sniper. Jo, ty máš. Pojď. Ty máš zbraň. Pojď. Jasně no, že mi. To nedáš. Tell you. Ne! Náš tým vyhrál? Hmm. 2-2? A 2-1? 2-1. Tak o, to není fér. Ale já mám snipera! Já vím jak udělat snipera. Já nemám. Musíš si dát F2 při výběru zbraní. A má snipera. Jo. No jo. No, tak teď mě dostal. Ty to hackil. Deparchant. Tak nic. Ježiši, co? To si děláš srandu. On mě zabil nožem. Já tam koukám jak blbec do strany. No, yes. Tomu se říká pomsta, hochu. Já si asi nikdy nevystřelím z té zbraně, nebo já nevím. Tyto. Neriskuj, hochu, neriskuj. Kolik jich tam je? Jeden proti dvou, no. Hitman 1999. Mehdi Arf. Tam je, tak osejmi to. Co on ho viděl, to našel? Jo. Dobře on, hochu. Ještě Mehdi Art. Arf. Arne. Pojď, sejmi mu nožem. Tyjo. 3-1 je tam. To je blbec. On si bere víc to sniper. To nechápu. Ale teď se budu muset jakoby víc snažit. Ať to video o něčem je, než jo. Já mám pořád nůž. No, tak musíš dát v dvojku. Já jsem dál. A nejde to. Tak by teda. Ne, to nebylo, aha. Ježiš, on nosej vůl. Jo, mám ho jednoho, tebe, aha jo, Kubo, dár. Ty jsi špar, parkan. Jenže tady to už není brácha. Druhý. A jo, oni mají nože. Už měl snajpera. Tak to vole. Mám lepší snajper. Pojď další. No, tak už nejsem. A jo, zezadu. Kdyby tam nebyl ten zezadu, tak já toho vepředu sejmu. A jsem na třetím místě, celkem fajn. Jo, jde mi snajpera, už vím. To je jakoby poprvý, to je poprvý, co střílím snajperem, jakoby, když hraju proti ním.
Já většinou jsem jako střel jenom proti brachovi, že jo. Ale ty poprvé, já většinou si beru. No, je po tebe. Vyhráli jsme, pěkně. To nevadí, no, snad. Snad se to polepší nějak, no. Good family. Šestý kolo. Ale teď se budu snažit. Nebo nějak tak. Myslím, to je no, prostě... No, prostě nějaký int, no. Nějaký parchant, no, asi tak. Ale krejte mě tam. To se nedá. Když nemám pistol, tak... A ostatní jo, vole, ten naschval. Cože? O, někdo tě sejmul, o... No. Vyhráli? Ještě jedna, ne? Já nevím. Tam je! Dej ho! Dobře on. Můj tak... Jelej, pál, ty vole, tam jsou dobrý, deshot. Dostal. Jasně. Ona si ale veme snipera. Vyhráli jsme. Zase no. Já prohrávám. Ale třeba se to otočí, ale třeba taky ne, a to už asi ne. Ochu, kdyby tady byl ten týpek dobrý, co jsme měli před chvilkou. No. Tak končíte, ochu. Ten byl dobrý, fakt, ten byl fakt dobrý, ten se furt držel. A už po mě někdo střílí. Sakra, já jsem byl jediný, který přežil. No už ne. Cože? 6-1, vyhráli jste. Já doufám, že se ti video líbilo. Pokud ano, nezapomeň dát like, odběr nebo koment. V popisku videa najdeš jak odkaz na můj Facebook, tak i odkaz na můj Instagram a odkaz na bráchovou kanál. Určitě se tam podívejte a dejte mu odběr. My se s vámi loučíme a ahoj. Pro další videa odebírej kanál Mike Let's Play. Já se taky s vámi loučím a čau.